Nazdar bando, po dlouhé době vás vítám u nového červnového dílu Reaktoru. V tomto díle jsme pro vás vyspovídali kluky ze Sobor Banterolist. Sobor Banterolist a chlapy z Unborn. Tak jo, takhle, pak se postavím tady a pak řeknu, tak jo, nebudem ztrácet čas, jdeme na to. Ahoj, zdravím vás, máme tady další díl Reaktoru a já tady mám hosty ze Slovenska, je to kapela Suburban Terrorist, ahoj kluci. Nazdar. Zkuste se našim divákům představit, kdo jste dojeli, kdo hrajete na nějaký nástroj, kdo tam u vás drtí vokály a podobně. Takže jsme Suburban Terrorist ze Slovenska, já jsem Tomáš a hrám na gitaru a vokál. No, takže já tryskám na všetko, čo chytím do ruk, takže já jsem Beník, volám se Luboš a robím podklad našim gitarám, no. Takže ja som Matej, alias Macej a hrám na gitaru a spievam. Chlapi, proč jsem si vás tady dneska pozval? Je to zhruba rok, co jste vydali CDčko, které, jak vy říkáte, je fakt popičí. Jedno z mojich nejoblíbenějších za loňský rok, Cutthroat from the World of Obsession. Zkuste našim divákům říct vlastně, jak se na tu desku díváte s takovým tím ročním odstupem. No tak CD je vonku vlastně už 14 měsíců a bereme to stále jako novinku, takže koncertujeme, propagujeme spokojenost.
Spokojenost. S tím odstupem, když se na to díváš, je tam něco, co byste na tom měnili, nebo co byste chtěli pozměnit? Popřípadě je ta deska tak dokonalá, že byste na ní už nezměnili ani tón? Tak dokonalá jisto není, je tam kopec věcí, které by se jisto dali změnit, hlavně po tom, co jsme se naučili v studiu v herci, které nám dalo teda velmi veľa, čo sa týká veľa vecí, ktoré, jak by som to povedal, hlavne po technickej stránke sú tam strašne veľa vecí, ktoré by sa mohli pomeniť, hlavne zvukové veci a aj to, čo sa týka nahrávania. Isto by sme už úplne ináč riešili samotné nahrávanie a v podstate od toho sa odvíja aj to mixovanie a celkovo mastering. A máš ty třeba na mysli čistě jenom bicí jako za sebe, anebo celkově i kytary? Myslím to teraz celkovo, hej, všel s nejakou kapela, všetky, čo sa týka gitár, bas, gitary, spevou. Lebo sme fakt pozisťovali veci, že hlavné to nahrávanie, to je tá najdôležitejšia vec, ani nie už potom samotný mastering a mixovanie. To už je len taká tá čerešnička. Čerešnička, ty si to vlastně už nakousl moji další otázku. Není žádná tajnost, že jste nahrávali v Bzenci ve studiu Shark vlastně nástroje a potom, jak si říkal, mix probíhal ve studiu Hertz v Polsku, kde točí třeba z takové kapely, jako je Behemoth a Hejt a potom spousta kopa dalších. Jak jste se vlastně dostali k tomu nápadu, že budete postupovat přesně tímhle způsobem, že to nahrajete v jednom studiu, necháte to smíchat v druhém? No, do Sharku jsme se dostali vlastně tak, že v 2007 jsme tam točili Splitko. A vlastne tá spolupráca sa nám tam ľúbila, nejaké konto sme mali, že koľko môžeme minúť a na tú nahrávku nám to prišlo akurát, ale potom mix a master sme chceli kdesi zvoliť inakšie štúdio. Mali sme tri štúdia vybraté, jedno v Nemecku, jedno v Maďarsku, ale nakoniec to vyhralo proste Polsko, tá skúsenosť s tými metalovými kapelami tam je akože úplne k nezaplateniu a idú odtiaľ samé parádičky. Jak vlastně jste spokojení s tím výsledným zvukem? Jo, jedno se natočilo v jednom studiu, zmíchal se to v druhém. Jak se na to díváte? Je to podle vašich představ, nebo je předčilo, anebo si myslíš, že by to mohlo být ještě lepší? Určitě by to mohlo být lepší. Jako. Kdyby to nahráváme celé v herci, byla by to paráda, no lenže kdo by to zaplatil samozřejmě. Takže kvalita něco stojí? Kvalita něco stojí, no a hlavně tam. Taková otázka, pokud to není tajné, zkus divákům říct, v jakým řádech se zhruba pohybovalo natáčení toho desky, pokud by třeba člověk chtěl desku s podobným zvukem, ať ví, jak dlouho má šetřit. No, ten rozpočet tam byl nějako okolo, do těch 4000 to vyšlo. We'll be right back.
Není výjimkou, že na tom CDčku máte naprosto famózní buklet. Jak už ten nápad, ten motiv, tak kompletní zpracování, design, kdo za tím stojí? Celý buklet, nápad jsme dali s Macejom dokopy my a finálnu podobu dal tomu Lukáš Lansko, Eternal Bleeding, možno ho poznáte tak, alebo Isis Design Studio. Takže je na tom kopec roboty, strašne veľa hodín a kopec výmenných mailov a tak. Jakou vy osobně přikládáte vlastně zpracování toho designu váhu? Berete to jako jenom nějaký dodatek k tomu CDčku, nebo to jde u vás ruku v ruce s textama i s hudbou? Určitě ne, protože mě dost lidí pozná, že jsem jako perfekcionista, alebo detailista, jednoduše povedané. Chceli jsme mať něco už světovější, aspoň z hladovo, nech tak vyzerá. Ako Tomáš spomenul, bolo tam hodne práce s detailami, proste sme špikovali každý den kúsok toho balu, neviem, ale z výsledku sme veľmi spokojní. Když jsme probrali tu muziku, ten obal, tak moje další otázka bude směřovat k textům na tom CDčku. Hádám dobře, že jako zpěvák si je skládáš sám. A o čem vlastně ty texty pojednávají? Jakou váhu jim přikládáte? No texty píšem já, jsem tam přidal Lubo něco. Dnešná doba, ľudská hloupost, slepá věra, o tom jsou plné násilia. Takže čo sa tu budeme, oné, je to dead metal. Takže ta slepá spravedlnost na tričku nebo i na obalu, tak ta se prolíná i textama. Přesně tak. A další věc, co jsem se chtěl zeptat, některé kapely jsou schopny natočit desku, řekněme, za jeden víkend ve zkušebně. Některé kapely točí desku třeba i půl roku. Jak dlouho jste pracovali na té desce, než jste ji pustili do světa vy? No tuto se vrátím já zase zpět tomu Šárku, že to byl těž jeden z důvodů, proč jsme tam točili, že volný čas byl jen počas víkendů. A žiadne iné štúdio nám nedovolilo vlastne len zabukovať víkendy, boli proste vyťažené. Tak my sme toto natáčali v Šárku asi 2 mesiace a potom sme cez týždeň s Macejom chodili dorábať vokály, predsa ten Šárk máme asi tak cca hodinu cesty, takže tie vokály sa potom dali dorobiť. Takže bolo to celkom akože beh na dlhú trať, natáčanie, no a potom zabukovanie hercu. Celý ten proces trval takmer 3/4 roka od novembra 2011 po vlastně júl 2012. Takže jste nenechali nic náhodě a šli jste do toho. Absolutně ne. Perfekcionisticky. Tak to je super. A jak jste na tom třeba aktuálně? Už vzniká nějaký nový mladší bratříček nebo sestřička k CDčku? Po případě zatím ještě koncertujete, jak si říkal, je to novinka, tady s tou deskou a propagujete ji vlastně? No stále propagujeme naše nové CDčko, nové, rok staré a nové věci úplně pozvolna. Takže nějaké nápadičky jsou, ale to jsou viac menej len také holé kostry, takže neponáhlame sa, dávame tomu čas, ale za ďalšie CDčko nechceme natáčať za, dajme tomu 5 rokov, takže dúfame, že na budúci rok alebo do 2 rokov by niečo mohlo vzniknúť nové. No tak to ja sa budu tešiť, to som za sebe nejvíc. Každopádne, desku ste vydali pod asi takovým nejagilnejším slovenským labelem posledních dob. Nevím, máte tam vôbec ešte nejaké další labely? Máme. Vydali jste ho pod Gotham Production. Jak jste s tou spoluprací spokojeni a vlastně jak jste k té spolupráci přišli? No, komunikácia s Peťom Beďkom bola ešte pred vlastne dokončením CDčka. Peter prejavil to CDčko záujem, tak vlastne ako prvý z tých vydavateľov povedal, že áno, že ja to vydám, ale nechal nám ešte asi 2 mesiace na to, aby sme pohľadali niečo inakšie. Mali sme tam asi ešte 5 vydavateľov, ktorí sa nejaké české, slovenské, nemecké, francúzske sa pozývali. Ale potom, kde si tá komunikácia bola na bode mrazu, alebo za ďalšie prachy chceli od nás a to už proste nebolo v tej dobe nemysliteľné. A hlavne už nás čas tlačil, aby to CDčko bolo vonku, lebo už predsa bolo pomalý rok nahraté a s CDčkom sa nič nedialo. Takže nakoniec sme skončili u Petra v Gotume a spokojnosť ako. Peter vlastne urobil všetko, čo ho slúbil. Takže my sme spokojní, ešte boli tam nejaké veci naviac. A na čo sa ešte tešíme teraz, vlastne tento rok v novembri u vás, 10. mesiac proste. A malo by to vyjsť aj na asfalte, takže sa na to tešíme, lebo tam to pekne ukáže tá Lukášova grafika,
proste platňa je platňa, takže sme veľmi, veľmi na to zvedaví a tešíme sa. No to už sme nahodal, to už by bol ďalší dôvod, proč bych si měl pořídit gramofon. Každopádne chlapi, jak na tom ste aktuálne? Co plánujete do dalších měsíců? Koncertujete nebo takhle? Koncerty. Teraz 17. mája v Olomouci nás môžete vidieť na Rise for All festivale, tam budeme hrať v piatok asi okolo 8. večer. 1. júna sme v brněnskom Brooklyne a ešte máme, potom sú samozrejme festivaly letné, no a v októbri Belúša Fest, čo robíme teraz 7. ročník s kapelami ako Hypnos, Chat, Sanatorium, Dumas, Brut a ešte sú tam nejaké voľné miesta, ktoré si nechávame ako zálohu, keby sa nám ako za posledné roky vždy na poslednú chvíľu niekto ozve z Brazílie, Mexika, tak, že im padli koncerty, takže máme tam ešte nejaké voľné miestečko. Super chlapi, ja ďakujem, že ste prijali ze Slovenska, že ste prijali pozvání do Reaktoru. Držím vám pěstí na ten asfalt, som zvedavý, asi si ten gramofon fakt koupím. A držím pěstí a věřím, že sa nevidíme naposledy. Jasné, díky moc za tento priestor a nech sa darí celej relácii. Takže máme tu pre vás súťaž o tričko Suburban Terrorist a CDčko v Digipegu. Takže prvá otázka na tričko je, a v ktorom roku a s jakou kapelou vyšlo naše splitko pod mŕtvým už nebohým Grodheim Production? A druhá otázka, v ktorom roku vznikla naša kapela? Ostravská mlátička Malignant Tumor je zpět a to v celé své parádě. Nová fošna nese název Overdose and Overdrive a Malignanti nám opět dávají najevo, že doopravdy patří do skupiny The Biggest Bands. Overdose and Overdrive přichází téměř po třech letech po předchůdci Air Shaker, který si právě zasloužil Anděla. Materiál byl opět nahrán v Německu pod taktovkou Andyho Klasna, takže čekejte skutečně hutný zvuk. Deska má necelých 40 minut, skrývá 12 songů a pokud se chcete zasmat od srdce, jak to klukům jde s nadhledem, klidně se podívejte na videoklip k titulnímu songu Overdose and Overdrive. Banda kluků, chlapů z Prahy, Unborn se definitivně rozhodla, že pořádný hutný thrash metal ještě nepatří do starého železa. Unborn nám to celkem dost jasně dává na vědomí novým albem Awaken to Reality. I když nová fošna nevybočuje z klasického standardu, takže vás ani nenaštve, ale ani nepřekvapí, určitě by si ji měli poslechnout hlavně vyznavači českého úderného thrash metalu. Deska startuje příjemným samplovaným intrem, za kterým stojí Ota Hobbs z Minority Sound, co by host. Materiál trvá celých 35 minut a kromě intra a neodmyslitelné balady vás rozhodně nenechá usnout, protože kluci to hrnou od počátku do konce. Jihočeská metalcoreová stálice FOB taky nezahálí a hrne na nás opravdu ve velkém stylu novinku Reap What You Sow. Kdo je stálým odběratelem z parku, jistě tohle album našel v dubnovém vydání. FOB po 18 letech patří mezi tuzemské stálice a jen těžko se dá věřit tomu, že ještě nehrají ve světě po boku velkých hvězd. Reap What You Sow je doslova metalcoreovou smrští od počátku do konce. Apokalypsa trvá celých 35 minut, ve stopáži 10 skladeb a největší pozornost na sebe strhává frontman Mára, který bravurně zvládá přechody mezi hutným graulem a čistými pasážemi. Z fošny jde poznat, že kluci přesně ví, co chtějí a co dělají. Proto mohu novinku jen a jen doporučit. U metalcoreu ještě na chvíli zůstaneme, protože se podíváme na zoubek debutovému albu českolipské bandy Reacore. Ta se letos účastnila druhého ročníku soutěže Metal Game Massacre a umístila se na celkovém čtvrtém místě. Reacore ovšem natolik uchvátila pány a dámu z Metal Game Records, že se jim okamžitě rozhodli nabídnout stejnou odměnu, jakou vyhrál absolutní vítěz soutěže. Nahrávání desky v profi studiu a následné vydání právě pod Metal Game. Jako z pohádky, co říkáte? Fošna The End is Near opravdu stojí za poslech, protože na nás chrlí velice kvalitní spojení chrchlajícího graulu, melodických pasáží a doslova zabijácké metalcoreové rychlové smrště. Pokud tahle banda pojede dál ve stejném tempu, určitě o nich ještě uslyšíme. Dead Star je melodic death metalová parta z Mostu. Beyond All Fears nám kromě technicky dobře zvládnutého death metalu nabídne i příjemné spojení s melodickými pasážemi. Materiál vychází po třech letech od poslední desky a zvukový dohled si vzal na starost Tomáš Ráclavský z Modern Day Babylon.
Suma sumárum je Beyond All Fears příjemná, precizně zpracovaná deska s kvalitním a opravdu skvělým zvukem. Sama za sebe ji mohu jedině doporučit. A pokud jste hned teď natěšení na novou fošnu Dead Star, tak neváhejte a mrkněte na net, kde si ji můžete celou poslechnout. Ročník domácí metalové veselice Metal Gayček Dead Fest se i tento rok bude konat 3. červnový víkend v nádherném prostředí autokempu Brodský v Červeném Kostelci. Kapely jako Samael, Destruction, Captain Clean of Profanation a mnoho dalších, spousta skvělého pití, jídla a hlavně skvělé nálady. To vše vám nabídne Metal Gayček Dead Fest. A já si tak pro sebe říkám, na čím ještě váháte, vždyť je to jeden z nejlepších festivalů u nás. 3. červnový víkend bude rovněž svátkem pro všechny milovníky rychlých kol a revivalových kapel v čele s Ozzy Osbornem a Slayerem. 14. a 15. června se totiž v areálu autokempu Lučina na Žermanické přehradě koná již 8. ročník Old Metal Festu. Pivo, víno, dobré jídlo a hlavně kapely jako Age of Agony, Eternity nebo Virtual Void vás budou bavit v době, kdy zrovna nebudete divočit na motorkách. A stopné na tuhle akci je opravdu lidové. 150 kaček na oba dva dny. Po 7 let patří každoročně poslední červnový víkend vyznavačům black metalu. Festivalová smršť Hellfest Attack se i pro tentokrát bude konat v perfektním areálu autokempu Obora u Brněnské přehrady. Takže všem doporučuji vzít si plavky sebou. Blackové smečky jako Seteriel, Polská Arkona, Negora Bunget nebo domácí špička v podobě Inferna a mnoha dalších. Celkem 17 kapel ve dvou dnech za pouhých 750 v předprodeji a 890 na místě. Já se tam letos objevím, takže doufám, že tam budeme pařit v opravdu velkém počtu. Smečka Mysing Fury pod vedením Reefa má již po 9 let na starosti taneční grindový večírek Antitrend Festival. 15. června by tedy všichni vyznavači grindu, krastu a podobných stylů měli povinně nakusat na fotbalové hřiště v malebné jihomoravské vesničce Žabčice u Brna. O skvělou zábavu, kterou vám mohu garantovat, se postarají Kraniotomy, Spasm, Splatter Mermaids, Taxidermist a spousta dalších. Skvělí lidé, skvělá atmosféra, skvělá hudba. Opravdu nekecám, na Antitrendu je i při hnusném počasí všechno skvělé, takže doražte. Celodenní vstupné je pouhých 300 korun. Kluci z kapely Eternity pro nás na 4. červnovou sobotu připravili opravdovou lahůdku v podobě metalového open air festivalu na zřícenině hradu Starý Jičín. Připraveno bude 15 dead, thrash a metalcore kapel v čele s Tortary, Greedy Invalid, Smashface nebo Porta Inferi. Dále vás bude čekat karaoke, fire show, spousta chlastu, jídla a až do ranních hodin zábavová kapela Věšák. Kdo nemáte na sobotu 22. června žádný plán, vyražte se. Se vstupným 99 korun je tato akce opravdu za hubičku. A máme tady další kapelu a je to kapela Unborn. Nazdar, hoši. Čau, čau. Zkuste našim divákům klasicky prozradit, kdo přijel, kdo zůstal doma a kdo obsluhuje jaký nástroj. Jasný, takže já jsem Saša, zpěvák. Já jsem David, kytarista. A doma zůstali 3 členové, to znamená basák Roman, druhý kytarista Filip a bubeník, čerstvrsunový bubeník Peťan. Proč vás dneska mám? Protože máte čerstvě venku novou desku. Zkuste našim divákům říct, jak vznikala, kde jste ji točili a
takhle podobně. No takže desku jsme natáčeli stejně jako to předchozí v Hellsoundu v Česticích u Honzy Kapáka, protože s ním máme skvělé zkušenosti, takže nebylo proč to měnit. Natáčeli jsme to v 11 dnech, ten základ, pak jsme dojížděli ještě předělávat nějaký kousky. V podstatě, jak to vidím já, tak poprvé jsem byl po celých těch 11 dní tam, takže když jsem přijel do Prahy, tak jsem si až pak uvědomil, že vlastně proč na mě ty lidi v tramvaji tak divně koukají, jsem jako už docela jako asociálně vypadající, takže, ale fakt jsme se hodně koncentrovali na tu muziku. Ono třeba později, když jsme si sesumírovali, co je tam ještě špatně, po tom měsíci to člověk uleží, tak vidí, tak jsme přijeli, docela challenge bylo, když jsem měl ještě přispívávat nějaký kousky a zrovna po celou dobu skvělá kondice, pohodička a najednou den jde a chřipka jako prase, takže nic moc, že to dopadlo tak, že jsme tam přijeli. Zdravíme se s Honzou, čau Honzo, co novýho? A jako si, tak teď 5 dní jsem měl šílenou chřipku, doufám, že se mi to nevrátí. Pak viděl mě, a jo, už to bylo. Celý den jsem tam byl, ležel v mrákotách, dělali se jiné věci. A pak další den už nebyl čas ptát se, kdo je kdo, jo. Takže jsme tam nasekali a ku podivu to nebylo žádný trápení, že to jako sedlo, jak se říká, jak hranec na prdel a bylo to tam, takže jedině jsem za to byl spokojený. A jak jste tu novou desku komponovali? Ty jsi zpěvák, ty vlastně na nic nehraješ, že? Pokud si tak... Já si na nic nehraju. Vybavuju. Jak se ta deska komponovala, nebo kdo stojí za tou skladbou těch písní, kdo to skládá? Jo, takže obvykle, až na jeden kus, to já ještě zmíním, o co šlo, tak obvykle kytarista Filip přinese nějaký nápad, nebo popřípadě nám to pošle mailem, půlka se mu to vrátí s obrovskou kritikou, ta zbyla, tak to si vezmu do zkušebny a něco tam s tím děláme, jo. Probíhá to tak, že když už je ta skladba hotová, já si třeba řeknu, tady to potřebuju díl, aby tam byla nějaká kloudnější sloka, pak třeba 10 zkoušek se nahrávají ty verze, já si pak vezmu, poslechnu, když dělám text, tak si vyberu nejlepší frázování a rovnou pak dělám ten čistý text do toho. Takže tak, no a jeden ten song, konkrétně na albu Trojka, Walls of Madness, tak to je jakože unikum v tom, že jsme si řekli, že uděláme soustředění a tam, že něco složíme, jo. No, takže první den dopad úplně přesně tak, jak to obvykle chodí, takže jsme složili úplnou tušku a šli jsme to zapít do místní hospody. No, jenže ten další den tak nějak, jak se vyčistí hlava, člověk už nemá ty běžní starosti, tak nějak jsme byli takový easy going docela, tak najednou Filip začal něco zkoušet a mu říkám, hele, tohle není špatný, přidali se další a ke konci dne jsme měli Walls of Madness. Takže písnička složená tak, jak se kdysi skládalo, tak se skládá i dnes. Chlapi, ty už to tak trošku nakousl, kdo u vás skládá texty? Říkal jsi, že ty? No, texty skládám já. A o čem třeba ty texty na tom novém CDčku pojednávají? Chceš předat nějaké poselství nebo? Jo, tak to každopádně, rozhodně to není jenom nějaký mručení do mikráku. Ty texty samozřejmě teda budu potěšen, když si to ty lidi pak přečtou v tom bukletu. Tohle CDčko konkrétně taková jakože reflexe toho, co se okolo nás děje v běžném životě, nebo ty hrozby, co můžou nastat. Klasický příklad, můžu to dát v podání songu Till My Last Breath, kdy třeba ta inspirace proběhla tak, že já tam nevím, jestli to bude reklama, jo? Ten film je vousatý, starý dokument, dokumentární horor Vlákna. Jo, šíleně kultovní záležitost, na to jsem se podíval jenom jednou teda, to mi bohatě stačilo. Pak jsem čuměl ještě jako v rána tak hodinu do stěny, že jsem to vůbec nedokázal nějak vydejchat. No a cestou z práce další den autobusem, tak jsem vlastně nějak, to ze mě samo jako vyšlo a 90% toho textu, co jsem napsal v tom autobusu, což byla jakoby nějaký moje dojmy z toho nukleárního holokaustu, co se děje v tom filmu. Tak vlastně tak to zůstalo už v tom finálním textu. Takže podívejte se na film a máte desku složenou, teda napsanou. Každopádně chlapi, vy máte venku, ne k téhle nové, ale ještě k té starší desce klip. Takže my se ho teď pustíme a po klipu budeme zpátky. Everything went down in the dark.
A jsme zpátky. Chlapi, parádní klip. Kde jste ten klip točili? No, takže klip jsme točili v Mílovicích. Můžeme poděkovat Pavlu Kohoutovi a samozřejmě i Petru Korálovi za zprostředkování tohoto kontaktu. V Mílovicích a myslím si, že není tajemstvím, že tam běžně tam se dělají nějaký paintballový jako války, bitvy, takže zatímco vedle nás zuřila nějaká válka, tak jsme si tam natáčeli v klidu No Escape. Tu a tam k nám přišli nějaký borci, evidentně jako už je to nebavilo, tak si připálili cigáro k nám, se nás ptali, co tam jako děláme, aby se přes nás nepřehnali s těma puškama. Jo, takže to bylo docela zajímavý takhle. No a docela ještě, já jsem pak ještě musel někde sehnat svírací kazajku, což bylo taky slušný, protože jsem drazil do filmových ateliérů v Barrandově. A tam jsem úplně omylem, svět je malý, náhodou potkal kámoše, ten se mě ptá, čau, co novýho? No, bydlím v Bonicích u Blázince. A co tady jdeš dělat? No, to si vezmu kazajku. Takže takový věci okolo. A víš, že muzikanti přinávají smysl pro humor. No, houby. Každopádně, chystáte klip i k té nové desce? No, tak to ještě nemáme úplně sesumírovaný. Myslím si, že bychom tušili nějaký song, ale ještě jsme neměli úplně čas to dořešit do detailu. Tahle deska, ta Awaken to Reality, je vaše třetí deska. Ono se říká, že třetí deska je v životě kapely taková přelomová, že rozhodne osudu. Jak to vnímáte vy? No, tak co k tomu říct? No, nevím, neznám toho stročení. Tak myslím si, že celkově se pořád vyvíjíme, že já si myslím, že muzikant, který se řekne, že už je na vrcholu a že už jako se není kam zlepšovat, tak to je počátek konce. Myslím, že zlepšovat je pořád co.
No a tohle deska, tak snažili jsme se vyhovět té předchozí kritice, že předchozí album bylo krátký, bylo to spíš EP, tak tohle je fakt long play už. Je to skoro tak dlouhý jako Voice of Hate, ale kvalitativně bych řekl, že rozhodně někde jinde už. A celkově tohle CD obsahuje řadu nej. Jakože třeba nejrychlejší song, nejpomalejší song, my tam máme vyloženě jako takový experimentální pomalej song, ku podivu se teda nelíbí vůbec holkám, ale spíš klukům, což ta se asi minulo účelem, teda nevím. Božičku. No a tak nějak vůbec, no, tak jsme zúročili ty zkušenosti z předchozích nahrávání, kdy třeba to Voice of Hate, to bylo vyloženě takový, že jsme jako čuměli, co se děje. A pak to Six Ways už s Honzou, tak to bylo hodně, hodně v klidu už a my jsme šli, sázeli na jistotu, takže Awake into Reality. Já si úplně teďkom třeba vzpomínám, jo, jakože fakt spolupráce s Honzou Kapákem a to se nedá dopustit, jo, protože doporučuju. On je navíc ještě takový kliděs, se tam občas zahlásí nějaký šílenosti, třeba tohle tam Filip něco šíleně pekl na kytaru. A když skončil, tak nějak sebeuznalecky se jako poplácal po rameni a říká, to byla sypačka. A Honza Kapák, aniž by tak nějak zhlídnul od toho svého monitoru, tak s klidem, jaký snad nemají ani lidi po lobotomii, jo, tak zahlásil, sypačky vypadá jinak, kucí, úplně. A Filip sklapnul a jeli jsme dál, jo. Jo. Abych tady jen doplnil, já tam na tom CDčku mám taky pár svých takových mini štěků, jak jsem s kapelou začínal a tam zrovna jedno takový mini soličko ve druhé písničce jsem nebyl schopný prostě dát, jak jsem prostě s kapelou začínal a ještě jsem to neměl zažitý a Honzovi už docházela trpělivost, tak to dal celý projekt bokem a prostě tam, jak v tom projektu se to dělá podle taktů. Tak už jsem dělal prostě jednu verzi, druhou verzi, jeli jsme pořád za sebou, až prostě to bylo v nějaké odpovídající kvalitě, kdy to prostě bude prostě stát za to. A Honza to prostě řekl, tyhle, to je dobrý, tak už to zapauznul a najednou kouká a tam, tyhle, dívej se, takt, 666, tyhle, to je jak z pekla, kurňa, chlapci, a jedem dál, jo. Takže strašný poudář, ale je fajn, že jsi vzal mikrofon. Moje další otázka je, zaznamenal jsem u vás personální směny, konkrétně tebe. Zkuste divákům prozradit, proč. Jo, takže jde o to, že kluci Radek, překvapivě, tak bubeník a kytarista, tak už jsou služebně nejstarší, vlastně Radek alias Pindia, kytarista, tak ten už tam je od začátku téměř, tak už zkrátka, jak to tak bývá, tak v životě se mění priority, takže zrovna třeba Pindia, tak se chce věnovat spíš víc té rodině, no a Radek navíc stejně odjíždí makat na Maltu, jo? Takže bychom asi ten cesták jako nezaplatili, jo? Na zkoušku každý týden jako z Malty. Se zedníkama to je hruza. To, je to jasné. Yeah.
Každopádně deska je venku fakt čerstvě. Ty jsi před chvilkou říkal, že z toho disku jste se snažili vyhovět kritice. Jak vy se stavíte vlastně ke kritice? Už máte nějaké ohlasy? Tak tím, že to je čerstvé, tak ale už se stihli udělat asi dvě recenze. Co tak jsem jakoby stihl někde zaregistrovat na internetu. No a tak jako já jsem spokojen s tím, že samozřejmě jedna ta recenze obsahuje to, že ten pomalý song je až možná příliš takový jako langzam, což to beru. Je to experiment takový vyloženě. No a jinak jako tak pozitivní a čte se to velmi pěkně zatím, tak čekám až takový ranaři jako třeba pan Oliva, tak nás potopí. Zdravím Láďu. Každopádně, vy jste koncertně strašně aktivní a co jsem se díval třeba na Benzónu, tak další akci máte až někdy v červenci, k konci července. Ta pauza je ta dlouhá, proč? No tak samozřejmě je nutný se cvičit playlist s novou sestavou, co znamená, to je hlavně tady výzva pro Davida třeba a taky tak jako trošičku větší ta. A ještě samozřejmě pro Peťana, novýho bubeníka, takže důležité je, aby ta kvalita zůstala. Nechtěli jsme to uspěchat a každopádně, ale na druhou stranu tohle je dobrý bič. Jo, 13. července v Sokolově a 20. července na Aggressive Music Festu u nás můžete vidět v nové sestavě, že to můžete přijít posoudit, jestli se vám podařilo zapracovat nové členy kvalitně, nebo jestli je to není ještě úplně ono. Každopádně rádi vás tam uvidíme. Co jsem koukal, jste strašně aktivní, i teď, jak jsi říkal. S jakou vlastně vizí hledíte do budoucna? Čeho byste chtěli dosáhnout všeho? No, tak teď aktuálně máme nový cíl, kdy jsme začali kontaktovat a spolupracovat se zahraničními kapelami, takže se chceme podívat do zahraničí každopádně. To je jakoby meta, která v kapele Unborn ještě nebyla moc pokořená. Nejdál jsme byli na Slovensku, co si tak pamatuju. No a takže bychom chtěli Slovensko určitě znova taky, ale třeba Francie a tak dále. Máme už nějaké kontakty, máme nějakou vizi. Samozřejmě ty CDčka poletí všemi směry na recenze, do zahraničí, pochopitelně. Takže uvidíme, co z toho, jo? Uvidíme, co dál. Teďkom samozřejmě postupně už děláme nový materiál na další CD. Důležitý, co jsem asi ještě nezmínil, ještě jsem se na to vzpomněl, ono taky nám bylo vytýkáno, že jsme nějak jako líný vydávat CDčka dřív než za 4 roky. No, to samozřejmě bylo hodně spojené s těmi odchody a příchody. Teď jsme měli štěstí, že ta sestava vydržela dlouho pokupě, takže logicky za to po 2 letech je tady ta placka. Jo. To je další jako nejkratší časový úsek potřebný na nahrání placky Unborn. Jo. Takže 2 roky si myslím, že... Ale měli jsme to docela jako fakt jako na fest. Jo, že... A takovou korunní poslední otázku. Co vy osobně považujete s kapelou Unborn za největší úspěch svůj? Tak já doufám, nebo myslím, že i David a všichni doufáme, že takový ten největší úspěch teprve přijde, jo? Tak jo, takže my chceme ještě jako Unborn celkově poděkovat všem fanouškům, co nás podporují, tak doufám, že nás nezanevřete. Teď k fanouškům obecně. Doufám, že budete chodit v hojnějším počtu na koncerty, že v této době, kdy teda CDčka už se teda neprodávají, teda s takovou vervou, jak by to chtělo, tak aspoň ta základní podpora by měla být v navštěvování koncertů, kdy ty kapely potom aspoň mají nějakou zpětnou vazbu, nějaký motor, který je žene dál, hrát pro ty lidi naživo. No a ještě vzkaz pro hudebníky, určitě, co je důležitý,
Nahrajte si své vystoupení na video a pak se na to podívejte. A jestli se rovnou neodstřelíte brokovnicí, tak vám to dá hodně, hodně moc jako, hodně kritiky sami k sobě. Pocítíte a určitě se zlepšíte, takže to bude pro vás takový to hlavní awaken to reality. Tak tím bych to chtěl uzavřít. Takže díky moc, že jste přišli a zase na viděnou. Čau. Takže aby jako naši fanoušci neřekli, že nám na nich nezáleží, tak je chceme taky obdarovat. Máme tu trička nové a samozřejmě i to CDčko. Takže jsme si pro vás připravili otázku, kterou položí Saša. A očekáváme na ně odpověď a ze tří vylosovaných, nebo takhle, z došlých odpovědí vylosujeme tři. Ten hlavní výherce dostane triko a dva obdarujeme CDčkem. Takže soutěžní otázka se týká toho, že to nebude jenom kouknu a vidím, ale bude to vyžadovat maličko jako vaši aktivitu. Odpověď na tuto otázku bude číslovka. A otázka je, kolik členů celkově, nebo kolik muzikantů obecně se za celou tu historii od 96. až po současnost, včetně úplně nových členů, jako je tady David, jako je Peťan, Bubeník, tak kolik celkově členů se kdy vystřídalo, nebo aktuálně je tedy v kapele Unborn. Takže to je ta otázka. Co se dá dělat? Jsme u konce. My si teď každopádně dáme s Ondrou na 2 měsíce oraz, protože budeme někde kalit, chlastat na festiácích. V září jsme tady ale v plné síle. Těšte se na spoustu novinek. Takže kalte, chlastejte a hodujte metalu. Mějte se skvěle. Čau. Světlo uhodíš, čaruj, já čaruj, osvítí se mě, nevím, jak ští zmyslíš, kdo ví, třeba ti to radost udělá, kdo ví, třeba tě tahle hrubost potěší, záleží na tom, jestli uvěříš, záleží ovšem, čemu uvěříš? Yeah. Zastaví svůj zrak člověk na moment, za nadějí otočí ještě hlavu svou. Na to se nezáleží, či je to na druhý třetí moment. Hlavní je, že stojí ti to za náma. Dávaj na tom, jestli uvěříš. Dávaj ti ovšem, čemu uvěříš. We'll be right back.
uhodím.